Hlediska vyššího principu mravního, vražda na tyranu není zločinem. Havel Franz, student. Rysánek Vlastimil, student. Mocka Karl, student. Durch das Urteil des Standgerichts sind sie zum Tode verurteilt. Řekl mi, film Vyšší princip patří mezi nejkvalitnější, nejhodnotnější a zároveň nejznámější díla naší národní kinematografie. Po jeho uvedení do kin v září 1960 ho velmi brzy vidělo přes 2 miliony diváků. Spisovatel Jan Drda nikdy netajil, že námět pro svou povídku Vyšší princip vlastně získal z reálného skutečného příběhu, který se udál v době Heidrichiády v Příbrami. Ale s těmi reáliemi skutečného příběhu má ten film, což ovšem není nějaké škodě, málo společného. Už třeba ten samotný fakt, že ve skutečnosti byl začen a popraven jenom jeden student, že se ten tragický příběh neodehrál ne vtedy v Oktávě, ale v Sextě, v šesté třídě. Ani v tom filmu nepřiznali, že příběh skutečný se udál v Příbrami. Dokonce v Příbrami pro ten film nebyl realizován ani metr filmu. Také profesor Málek ve filmu má úplně jinou reálnou předlohu. Byl to přímo ředitel toho gymnázia. A jak se příběh odehrál ve skutečnosti? Potom jsme pátrali v příbramských archivech a mezi pamětníky, přímými účastníky tehdejších událostí. Dochoval se hlavní katalog reálného gymnázia z onoho školního roku 1941 až 1942 a přímo jednotlivé zápisy o jednotlivých aktérech těchto událostí. Zachoval se také jednací protokol, kde jsou dva zápisy, kdy se z gymnázia oznamovalo na zemskou školní radu zatčení nejprve pana ředitele Lukeše a potom zatčení žáka Antonína Stočesa. I když jsi tísněn a sužován nepřátelskou mocí, přece by bylo hanebné ustoupit. Chraň místo, dané ti přírodou. Ptáš se, jaké je to místo? Místo muže. Sakra. To je aktuální, pane kolego. I po 2000 letech. Když jsem nastoupil ředitel Lukeš na to příbramské gymnázium, tak zrovna nastoupil v té nejhorší době, která nastala. A tady je právě ta otázka, jak se zachoval k tomu novému režimu, který tady byl. Podle těch pamětníků ta atmosféra na tom gymnáziu byla výborná. Jakoby ty zdi toho gymnázia, té staré budovy, filtrovaly to všechno nepříjemné, co se odehrávalo ve městě a v těch rodinách. A na tom právě má i části zásluhu právě doktor Lukeš. V druhé republice už byla honba na židy a podobně. A tam jsme měli René Neumanna a René Neumann neměl knihu, zapomněl. A někdo z profesorů, už nevím kdo, někdo mu tam řekl, no jo, Talmud tě stačí na všechno. A Renda to řekl asi doma a pan Neumann si stěžoval u ředitele Lukeše a vím, že pan ředitel Lukeš prostě byl ve třídě, i když nás neměl, a prostě říká, tohle to se nesmí opakovat. Na to si pamatuju jako dnes.
nás neučil, protože byl klasik a učil řečtinu a latinu od Kvinty a já byla tedy v kvartě a přeměněná na reálný gymnázium, tak my jsme ho tedy ctili jako osobnost, že a mě připomínal osobnost Masarykovu, abych vám upřímně řekla, tak vznosně jako se pohyboval, ne neslabě, ale tak prostě bylo vidět to, ta zamyšlenost učenecká taková. Byl to zvláštní člověk, byl to filozof, myšlením i vzdělem. Pan ředitel byl hrozně mírnej, nezakřičel nic, úplně stoprocentní, ale stačilo udání a byl šluz. SS Obergruppenführer se ujal úřadu. Dlouho nám tu nevydržel. Kluci, neblbněte. Tady je katalogový list Antonína Stočesa. Vidíte, že klasifikace v druhém pololetí už nebyla zaznamenána. A některý z profesorů sem vepsal, žák byl dne 15. června 1942 zatčen tajnou státní policií. Tonda Stočes byl takovej, že měl svou knihovnu, hodně knih, hodně čet, jinak to řeknu třeba flákal, nebo jak víte, a vycházel časopis Zdroj zábavy a poučení asi formátu A5. Dole byly vždycky nějaký aforizmy, no a vevnitř dvojlist, fotografie nějaká umělecká nebo jaká, a byl tam právě Hitler a on toho Hitlera vytrh s tím, že sem nepatří do takového kulturního časopisu. A ten Červenka se ukázal jako udavač. Vzal tu stránku, vytrh to, zmuchal a hodil to do koše. Samozřejmě, že ta reakce jeho byla nepřiměřená, zejména k té době, která tehdy byla. Nicméně on to byl takový chlapec, který byl takhle emotivní a zrovna za tím Antonínem Stočesem stál Miroslav Červenka. To byl student, který tam propadl do té třídy. A jedinou šanci, jak viděl, aby se v té třídě trošku ukázal, aby tam vyniknul, tak spatřoval v tom, že shromažďoval údaje o těch spolužácích i o kantorech, co řekli nevhodného proti té německé moci, která tehdy vládla. A právě když tady to viděl, že se toto stalo, tak to nahlásil dalšímu studentovi gymnázia, který byl o dva roky starší. Že existuje kepka, to dal on o sobě vědět, on tím zvláštním čekáním na tu naši skupinu, která se objevila vždycky od nádraží pod tím kopečkem. A vždycky těsně, když my jsme přicházeli, najednou bouchly dveře a on rázně vykročil, měl ty bílý podkolenky a kráčel schválně pořád celou cestu před námi až do toho gymnázia. Takže tímhle pádem jsme věděli, hele, to je kepka, hrozně jsme se obáli, protože už jsme o něm věděli, co je. Zdálo se, že je to, řekl bych, normální česká rodina. Ten jeho otec, také Karel Kepka, shodou okolností byl dokonce činovníkem tady skautu v Příbrami a ještě 14. března 1939 tady navádal v Příbrami, aby Češi zůstali Češi a aby se hlásili ke svému původu. A bohužel potom, když tady vznikl protektorát, Němci to tu obsadili, tak začali uvažovat jinak. Karel, když už potom jsme byli před maturitou, tak už to byl Karel Kepka. To už byl Němec. Kepku znám od jeho základní, tedy obecní školy. Jeden z nejlepších žáků od malička, přímo zuřivý skaut. No a najednou potom v roce 39
najednou tady byla vlajka. On začal nás přemlouvat, každého navzájem, aby jsme šli do vlajky. No, my jsme se mu vysmáli. Prostě tam, prostě, no, a on pořád chtěl další, no a potom našel, bohužel, toho Červinku. Karel nikdy nikoho neudal. On sám nikoho, to zase ještě v něm bylo určitá čest a my jsme ho svým způsobem měli rádi, protože byl, pořád ho viděli jako skauta, potom byla ta změna, no tak jsme si z něj dělali legraci, nebo jsme říkali, hele, jsi blbec, nebo podobně. Jemu to prostě nějak nevadilo. Máme přesně seznam obyvatel, kteří se přihlásili k německé národnosti a dostali německou státní příslušnost. Tady v tom seznamu vidíte, že v tom roce 1942 skutečně rodina Kepkova získala německou státní příslušnost. Ještě pro dokreslení poměrů v Příbrami se zachoval u nás soupis obyvatelstva také z roku 1942. Je to z listopadu, čili to pár měsíců po těch nešťastných událostech. A tady vidíte, že celkem žilo v Příbrami 10 732 osob české příslušnosti státní a německých pouze 165, čili ta německá menšina tady byla zcela zanedbatelná. Die Eintrittskarte in das Neue von den deutschen Soldaten geschaffene Europa. Stupenka do Nové od německých vojáků obsazené Evropy. Geschaffene? Vytvořené? Problémy s němčinou měl nejen student Havelka, ale měl jsem problémy s ní i já, protože já jsem měl ve škole angličtinu, takže jsem němčinu nikterak nezvládal a neuměl, takže jsem se musel to poctivě držet jako ten Havelka. Dodnes si tedy pamatuju to nabiflovaný z těch novin Die Eintrittskarte in das Neue von den deutschen Soldaten geschaffene Europa. Nejkvěligent Havelka. A k maturitě vás nepustím. Ten skutečný příběh tady té příbramské tragédie já jsem znal, a to díky mamince, která byla příbramačka. Proto mi ten příběh byl ještě jako i tím jako takový blízký, že jsem to znal, že jsem to znal z dětství. Pane kolego, Havelku nepustím k maturitě. Oni vlastně tu němčinu používali i v jiných předmětech, třeba v zeměpisu, a muselo to být rozšířený prostě i na jiný předměty, aby pořád se mluvilo co nejvíc německy. My jsme byli všichni takový unavený, vystrašený, že o tím dojížděním a tou dobou, a oni byli na nás hrozně přísní a všechno se to stahovalo k té přísné známce z té němčiny. Dokonce to došlo tak daleko, že to měli spočtený, kolik jich chtějí jako pustit vejš. A ačkoliv nás bylo ke 30 v tom nižším gymnáziu, tak nás pustili 17 a tak jen těch 17 nás maturovalo potom. Pro obyvatele Příbramy byl postrachem jistý Herbert Teufel, původním povoláním učitel z pohraničí. V protektorátu se stal říšským Němcem a vstoupil do NSDAP. V Příbrami působil jako šéf bezpečnostní služby. Informace o vytržení fotografie Hitlera z časopisu se dostala až k němu. Já se osobně domnívám, že to spíš vzniklo tak, že ten Kepka to doma řekl, tu událost, a potom rodiče, buď matka jeho nebo otec, protože kamarádili s tím Teuflem a pořádali tam večírky ve svém bytě, takže nějakým takovým způsobem se to tomu Teuflovi potom dostalo. Potom, když se to ten Teufel dozvěděl, tak si pozval Červenku na četnickou stanici do Příbramy. Tam vznikly z toho dva protokoly. Ku podivu, první protokol byl protokol o doktoru Lukešovi, řediteli tohoto gymnázia, a teprve druhý protokol se týkal tady té události s tím stočasem. Tak jsem znala Červenku, že chodil stále za Karlem,
prostě jako pejsek. A to je velká chyba Kepky. On opravdu velkou vinu měl. On přece musel vědět, že Červenka je infantilní, prostě primitiv, a když takovýhleho člověka prostě dají ke aby mohl mluvit s gestapem, takže z toho nic dobrého není. Tohle je hlavní katalog 6. třídy, ve které byl také Miroslav Červenka. Jeho prospěch byl skutečně velmi slabý, velmi špatný. On byl i osvobozen od tělocviku, čili zřejmě byl i jako slabé tělesné konstrukce. A tady je dokonce i napsáno, že toto vysvědčení ho neopravňuje ke vstupu do vyššího ročníku. On prostě na to ty schopnosti neměl, aby to gymnázium absolvoval. Ukázalo se, že jeden druhýmu nemůže věřit. To bylo to nejhorší, že my jsme byli vedení k tomu, že nemůžeme věřit nikomu ve třídě, asi povídat a ani cestou a naši ani doma, že jo. A tak v tomhle vyrůstat to nebylo snadné. Tím předmětem hlavním, který se vyskytoval v tom protokolu, který se týkal ředitele gymnázia doktora Lukeše, tak byla část jeho hodiny, kdy on vykládal o řecké říši, o římské říši, a zmínil se tam o tom, že když se dostali tyto říše na svůj vrchol, takže potom začali upadat. A Červenka v tom viděl narážku na tu německou moc, že by vlastně mohla už upadat ta jejich moc také. Doktor Lukeš nevyřadil vlastně ani jednu knížku. Když tam přišla kontrola školská nebo inspekce, tak mu právě vytíkala, že ta výzdoba, která tam je v tom gymnáziu, že to spíše muzeum, že to neodpovídá duchu doby. A vytíkali mu to, že ty knihy, které byly označeny jako závadné, že on nevyřadil ani ze studentské knihovny, ani z knihovny učitelské. On udělal to, že si toto všechno vzal pod sebe, knihovníka neměl a dělal i knihovníka, aby právě tu odpovědnost, kterou za to nesl, aby ji nesvaloval na někoho jiného. My jsme maturovali 8. června 1942. To ještě pan ředitel Lukeš seděl při maturitách. A příští týden už přišli pro pana ředitele. Ten den, co zatkli pana ředitele Lukeše, nás najednou nečekaně vyhnali na chodbu a postavili podél stěny a prostě do špalíru a najednou vyváděli pana ředitele asi 3 muži v kožených kabátech, kloboukách, a my jsme poznali, že je to gestapo, a pan ředitel hrdě vstyčen takovým ušlechtilým výrazem prostě procházel tím špalírem. Potom nám poručili jít do třídy a o ničem nemluvit. A my jsme nevěděli dál nic a hrozně jsme se báli a o ničem jsme už radši nemluvili. Tady k té události se váže vzpomínka jedné z maturantek, která vzpomíná na to takto. Maturovala jsem odpoledne, udělala jsem zkoušku z němčiny a vedle mě seděl pan ředitel Lukeš. Ozvalo se zaklepání na dveře. V nich se objevila tvář profesora Mareše. Žádal doktora Lukeše, aby vyšel ven. Pan ředitel vstal, měl knížku pod paží, jeho příjmenou a noblesní postavu jsme vlastně tehdy viděli naposled. Hned potom následovalo zatčení stočese Antonína a i jeho otce. Důvod zatčení otce Vojtěcha stočese je těžko říct, jaký mohl být. Zřejmě to souviselo s tím, že
jeho syn ještě nebyl plnoletý, bylo mu 17 let a 4 měsíce, takže ty mě to brali tak, že odpovídala za chování svého syna a je docela možné, že jako otec ještě při tom zatíkání třeba nějak se ho zastával a tím vlastně si pohoršil. Tady z té Příbrami potom byli kolem 9. hodiny odvezeni na gestapo do tábora. Gestapáci vždycky přivezli ty svý lidi nebo ty vězně, že jo, najeli tam a to bylo sofort, rozsvítilo se světlo, otevřelo a šli dovnitř a tím to končilo. To bylo dnes a denně, že my koukali přes záclonky, ne, co se děje. Právě se nacházíme v místech cvičné malorážkové střelnice, která byla součástí táborských kasáren. V roce 1942, přesně tedy jako ve dnech 3. června až 3. července, zde prakticky denně byli vyváděni zatčení, kteří byli přiváděni sem před tuto stěnu a zde byly vykonány rozsudky staných soudů, rozsudky smrti. Celkem během toho měsíce tedy zde bylo zastřeleno 156 českých vlastenců. 21. června 1942 byl popraven ředitel gymnázia doktor Josef Lukeš. O několik dní později, 29. června, byl popraven Vojtěch Stočes a jeho syn Antonín. No a Tonda byl jako stoprocentní, ale žádný šprťoun, rozumíte, takový dobrý samorostlej kluk. Hodně čet, říkám, psal básničky a takové, ale jestli tvrdý i měkký, nebo tom bylo flašička. Jen si pamatuju taky z nějaký básničky. Proto přijď, milá zlatá má, až slunko za lesy se skryje, snad večer něco sladkého nám dá, snad obraz můj srdce se ti vryje. Antonín Stočes v táborském vězení před smrtí napsal báseň. Odpusť, poutníče, jenž neseš tuto zprávu, že pláči. Já vím, že nejsou v právu. Odpusť. Ty spěcháš v domovinu, zatímco já zde v cele bídně svou marně hledám vinu, za niž mám na smrt jít. Za niž já nesmím žít. Za vinu, která není. O Bože, přijde rozednění. Červenka, tak jak měl špatný prospěch, tak v tom roce 42 byl vyloučen z gymnázia. Po válce byl odsouzen na 15 let, pro dobré chování byl po 8 letech propuštěn a pracoval někde v lese na Karlovarsku a tam při té práci spadl na něj strom a usmrtil ho. Kepka úspěšně udělal maturitu a protože měl německé občanství, tak šel do armády na vojnu, stal se letcem, byl zajat a do roku 1948 do ledna byl v jižní Francii. Potom, když byl propuštěn, tak odešel do tehdejšího západního Německa, kde se oženil, založil si firmu. Když potom vypovídali oba už po válce, tak Červenka to charakterizoval tak, že Kepka na něm chtěl ty údaje, když to zase Kepka říkal, že o to nestál, že ani kamarádi s ním nechtěl, že to bylo pod jaksi jeho úroveň, pod jeho důstojnost. Z hlediska vyššího principu mravního vražda na tyranu není zločinem. Doktor Lukeš vyslovil tu známou větu, že vražda na tyranovi není vraždou, ale on to nemohl myslet na toho Heidricha, protože to už vlastně řekl v roce 1940, to Heidrich ještě nebyl ve své funkci ani. A tím tyranem tady je míněna právě ta německá moc vojenská a tady ten režim, který tady byl. A ten on jaksi považoval za hodné samozřejmě zničit. A to byl ten tyran podle něho.
Na ředitele pana doktora Josefa Lukeše vzpomíná i jeho kolegyně profesorka Marie Kahovcová. Byl to ušlechtilý člověk, mluvící nevzrušeným, spíš tichým hlasem, kterého jsme pokládali za samotáře, zahloubaného jen do své práce. Na první pohled snad i trochu neprůbojný. Ve skutečnosti byl statečný a nesmlouvavý. Měl nepředstavitelnou víru v pravdu a nepředstavitelnou sílu za touto pravdou stát.